Teresko, Terezo, pojď sem. A teďka vlastně vám budeme hrát pohádku. Děcka, pojďte se dívat. Pojďte se mi Běž si sednout. Sedni si už. Tak teďka teda už opravdu můžeme začít hrát pohádku o Perníkovi. Dobře, poslal. Ještě jedno dítě. Ještě jedno dítě. Aha, tak ještě počkáme chvilinku. Hladí vysočí a protože maminka umřela, tatínek se oženil a vzal si moc sloucha. A ta macecha neměla ty děti ráda. Jo, já jsem ještě zapomněla říct, že maminka s tatínkem měli 2 děti. Jak se ty děti jmenovaly? Kdo to ví? Výborně. Tak zavoláme Jeníčku, Mařenku, pojďte se nám ukázat. Kdo je Jeníček a Mařenka a tatínek kde? Tak děti, ještě sbírat jahody, já tady zatím budu dělat dřevo. Ano. Takhle je ta macecha poslala děti, protože se těch dětí chtěla zbavit. A tatínek ten pracoval v lese, pracoval jako ženstvý, pracoval se dřevem a Jeníček s Mařenkou sbírali, co to sbírali asi v tom lese? Nějaké třeba jahůdky a maliny, dobře. A toho tatínka, a třeba i borůžky. A toho tatínka oni pořád slyšeli, že tam někde pracuje. Ale najednou se sepnělo. A Jeníček s Mařenkou poslouchají. Děti! Jeníčku! Mařenko! Co se stalo? Co se stalo? Děti, jdeme domů! Děti se ztratily. A tatínek nevěděl, kde děti jsou, ale ani děti nevěděli, kde je tatínek. A tak Mařenka dostala nám. Jeníčku, musíš vylézt na strom. Dívat se, kde je podívejte se, jak ten Jeníček leze na strom a dívá se na jednu stranu, na východ, na západ. Ano, a vydali se ty děti za světýlkem. A šli, až došli na takový palouček, kde stála Perníková. A ty děti si pomysleli. Mi to tu loupe Perníček? A okýnko otevřela moc zlá baba Ježibaba. Ale dětem to nedalo, děti měly hlad po celém dnu. Co mi to tu loupe Perníček? To je jenom větříček. To je jenom větříček? Ach, co, podívej. Kdo nám to tu je? Děti, milé, kdo to je? Pojďte, teď rozmilé. A podívejte se, ta baba, jaká je milončka, tak děti si říkali. Pojďte, pohostím vás, nakrmím, do chaloupky posadím. Posaďte se, děti milé. Dobroty vám nanosím. No a baba byla jako med a slíbila jim perníček a medíček a cukrátka, ale za chvilinku. Tak a mám vás tady, děti. Kde pak máte rodiče? Nevadí, postarám se o vás hned. Ty půjdeš tu do mříží a ty mi tady poklidíš. Uklid tady před chaloupou. Tebe pěkně vykrmím. Podívejte se, děti, co se stalo s tím Jeníčkem. Ten je v jaké lízce. A Mářenka jenom pláče celé
dny jenom pláč. Dívejte se na to. Takové neštěstí. A Jeníček tím, že byl v klízce a jenom jedl a jedl. Ano. Co se děti stane, když někdo jenom papá a nedělá žádný sport? Bude A dívejte se, jak ten Jeníček má břicho velké, dívejte se na to. Už stačilo? Jeníčku, ukaž mi ten prstíček. Já jenom tak maličko, podívám se. Výborně, už je čas, zatopíme. Uděláme dobrotu, po souvrkem si pochutnáme. Ryžanu, co s tebou tady, poklízej tam. Jeníček to udělá. Zatopíme ohýnek, připravíme lopatu. A baba Jaga vzala lopatu a tu dostala Mařenka výborný nápad. Výborný nápad. Baba Jaga řekla Jeníčkovi. Posaď se mi na lopatu. A Jeníček opravdu chtěl si na tu lopatu sednout. Babo Jago, Víš, on neví, jak si na to má sednout, musíš mi to ukázat. já tak stará ukazovat. Já nevím. Co vy jste za děcka? Podrž mi to. Hoří ohýnek. Ano, a baba Jaga si sedla na lopatu a děti. A už ta baba Jaga byla v peci a už hořela a Jeníček s Mařenkou celou dobu se vás hledali. A naštěstí to všechno dobře dopadlo. A na větvi byl děti zvonec a bohátky je. konec. A ten maminka Mařenka se tady Já jsem ho nebral. Ty jsi měla. A teď uděláme nějaký sok, jdete k dalšímu stanovišti. Další za sebou a běžte tam těli. Ty máš připravené ty pole, že bych třeba za Kristýnkou. Ale tak někteří jsou tam a někteří děcka. Můžete učit tam za tou přetou třeba na překážkou zdravu a pak se vrátíte sem, jo? Až tady nebude Tam běž za tetou. Tam běžte. běžíš, tak to podlezeš a potom provazu mě projdeš. A potom půjdeme po lavičce a poneseš míček, ano? Pomaličky, ať se nebouchneš. Dobrý? Pomalý. Pojď, pomaličky, ať se nebouchneš. Pojď, čupni dolů. Tak, pojď. Pomalý. Pomalu. No nezhodně. Jo, já jsem tady, no, oni až tam. Tak pomalý zohnout. Pomalý. Tak, tam, počkej, tam. Tak. To je jednak, běž. Štěpán, tu. Pomalý běžte, je vás tady fronta. Já to zvládnu až během.
Ne, pomalý. Máte jak mašinku, že? A co to máš za ty plášky? No. Půjdeme dál, jo? To nevadí, počkáme, tak já paráda, no vidíš to, ty jsi šiková. A já to zase ještě trošku dám dál, to je vás, dobrý. Jo, to jsi vytvořil. Že tam je parádní. Jenom se zakousnout, že? No. A co bude dělat? Vyfotíme všichni a Vždycky se jsou rychlejší. No teda, Janko, ty ho máš hezký. Ukaž do mi. Parádní, vidíš, no. Chceš ho taky vyfotit? Ještě jde Adam. Tak, Adam Bustan, jo? Nebo jak to tam že? Jo. Tak ještě to nechám na... no ale to bych ukázal vás, že to sněz. Dobrý. A ty jsi ho nepřišel. Ani dobrý. To vem, pojď to ukázat na sebe. Dobrý. Ona ho tam nechce tedy. Dej si tady ještě do toho. Jo? Dej si tam barvné. Tak, a teď si to ozdob, jo? Ozdob si to čím chceš? To, co to máte na cucání, tady si to žádej. A nakonec všechno dobře dopadlo. Na cechu vyhledali. Už ji nechtěl taky vyhledali. Tak to vlastně opravdu. Doufám, že se všem bude zdát. Nechoďte tam, nebo bude zle. Už tady stojí. Jo, to je dobrý proti rakovině, brej. Já mám